Vrátili z pastvy, už tu máme připravené takéto lístky, které vám vyplníme. Tak vám k tomu něco povíme, náš názor, ako se nám tam páčilo a tak. Tak, já si začnem. Tak začnem prostředím. Ako jste mohli vidět, tak je to tam velmi také příjemné, pekné světla, hrozně se mi páčily ty lustre, alebo teda ty žiarovky, čo tam boli, pekné obrazy, dobré stoly, ale naopak například mi vadilo, že to tam bylo také rušné, jednak z ulice, jednak z ostatných stolov a tak. Honzik nám k tomu něče dodá. Myslím, že hrozně ten obraz, co tam byl, tam měl takový obrovský obraz přes půlku stěny, ten byl hrozně pěkný. A je to prostředí jako bylo příjemný, obsluha bylo super, ta paní byla moc milá. Jako z toho venku tam bylo trochu ruka, nebylo to jako nějak jako hrozný čudo. Teraz na ten burger. Jako jste mohli vidět, vyzeralo hrozně dobré. Jako krásně naranžovaný a všetko. Ale čo se týká chuti, tak můžem za seba povedať, že mě nesadol ani jeden z nich, ani Honzíkov, ani ten můj. A ta stojanéza byla taká zajímavá, byla to kuprová sojanéza, ale myslím, že jsem jedla jako lepšie. A na tom burgeru mi vadilo, že se hodně rozpadal. To bylo také velké mínus, že jedla jsem to a musela jsem si furt utírat ruky a asi jsme spotřebovali jeden strom utierok alebo také něco. Takže to bylo k tomu. A aby jsem to zhrnala, vyzeralo fakt skvělo, ale mě teda chuťovo nesedlo. Honzik? Já jsem měl ten dvojitý cheeseburger a chutnal jsem i ten malý. Ono to taky se hrozně rozpadalo, no a ta vnitřní vrstva jako z té čočky byla dost suchá. Jako když to přinesli, to byl hrozně obří, že jo, jste viděli. A vypadalo prostě úplně uberska, že super, do toho zahryznu, ale nešlo to jíst ani rukama a v podstatě ani příborem, jak se to prostě moc rozpadalo, to jako přišlo mu, že to na žíci nebo jako nevím, co byla chyba. Ale ten sýr byl hrozně dobrý, není to napsaný, jaký to je, ale ten byl hodně dobrý. A ještě mi chutnalo vlastně u toho tvýho burgeru ty batátové hranolky a bylo to, ale ne, že jakoby opečení, byly to bez slupky. Celkově mi přišlo, že to působilo hodně zdravo, ta reštaurace, že se snažili, mali tam prostě k tomu šalát, místo těch normálních smažených hranolek mali batáty a tak. Všeobecně bych povedala, že se snažili s tím zdravým směrem, kde možno trochu tie chute sú iné, než sme trebárs zvyknutí z iných reštaurácií, ktoré sú trebárs trochu ako na nezdravé jedlo. Výsledky sú takéto. Za mňa 13. Tak za mňa tam 13,5. Ešte som nehovorila, že vlastne táto večera nás aj s pitím stála okolo 490 korún, takže tá cena je teoreticky trochu aj zohľadnená v tom burgeri, že či to vlastně jako stálo za tu sumu. Ještě bych rada zopakovala, že se jedná o náš subjektivní názor, jednak můj, jednak Honzíkov,
A ak máte nejaký názor alebo skúsenosť iný, tak nám určite dajte do komentára vedieť, že možno toto bol iba nejaký slabší deň alebo niečo. To by bolo asi od nás všetko a pripevníme to k nám na nástenku. I'm falling, I'm trying to breathe.